E dove sta Kid? Avrei chiesto io. Fam si stavo promuovendo. Lascia stare tu. Metti a B. Tak ty si chtěl studovat medicínu, ale na co, jenom na takový vestračky. Jenom proto, abys si mohl pomoct takovýmhle věcem. Ty ničemu nerozumíš. Já vím, co tím myslíš. Ale tady na mý půdě ti zakazuju takovýhle špinavý obchodu.